Kurá, chtěl jsem úplně tak stylově dosednout. Ještě, že to mám natočené. Doufám, že to zrovna vybilo. Idiota. Hej, fakt si nechci si tu helmu? Ano, vidíš, vole? Tak hodně povrstlaj na té vodě. Ty jsi kujej zvrdej na to radši. Ti říkám, že to je pičový rád, ty jsi úplně nebylej. To jsem chtěl do kliku. Obhodil bych tě ledem, že? To bylo stylové. No. Nebolí tě dupka? Píče, přímo mobil, ne? Úplně mě mrdnul do stehna. To neviděl, neupustil display, vole. Nevím. No, jak si nespí ti? Ty vole, já si kozy? Kurva. Co to? Debile, si vole mě aj zebral. Robíš nějaký dobrý. Au. Skorinko. Ty piče, no to bych chtěl chraniče, bo. Chtělo by to chujevský chraniče. Jsem jak babka, piče. Už tě jebu. Jdem do toho parku, ne? Asi, si jdem. Jo, to mi pomůže. Pičo. Ne, musíš dát jednu nohu dozadu. Podívej se, co se mi stalo. Jebat, vole. Ty mrcho jedna. Takže si to zrekapitulujeme. Martina upustila Richarda a nechala ho na pospas. Jedna mrcho. Já jsem si zapomněl křiče do říči. Ukaž, počkej. Closer look. Taková. Jo, a co jsem mi to spadl, to jsem spadl. A proč jsi spadl, ty jsi musel na něco najet, ne? Já jsem to si jenom spadl, ne? Ale ty nechápeš, ty prostě nemehl. Ty mě stála. Já jsem tě stála. Takže tak to je. Jo, Martina, teď pojď rychleji, mrz s tebou o zem, bo. Já jsem tě odhodila a jela. Já ne, já